Od nepaměti provází krajina člověka na jeho pouti životem. Je skutečná, někdy idealizovaná, ale pokaždé inspirující a všudy přítomná. Její kouzlo, idealizovanou podobu i trojrozměrné konkrétní stvárnění vybrané lokality přináší celá řada kartografických a ikonografických dokumentů. Translokační plány nabízejí možnost každému z nás nahlédnout do podoby historické kulturní krajiny českých zemí v první polovině 18. století. Jednotlivé obrazy dokumentují stavební a prostorovou dispozici menších i větších lokalit v závislosti na jejich dobovém hospodářském a sociálním zázemí. Vznik translokačních plánů souvisel s řadou dobově podmíněných konfliktů minoritní židovské komunity s majoritní křesťanskou společností, které vyplývaly převážně z hospodářsko-politické situace a z postavení vládnoucích elit v českých zemích. Původně vstřícný postoj prvních habsburských panovníků na českém trůně vůči židovské komunitě byl motivován především ekonomickými a fiskálními ambicemi panovníků, které židovská komunita dokázala zčásti naplňovat. Výrazný vliv na proměnu této relativně příznivé situace měl na počátku 18. století císař Karel VI. Habsburský a jeho finančně nákladné podniky, stejně jako fiskálně stále nenasytný dvůr. Císař navíc s oblibou vystupoval jako ochránce křesťanů a křesťanské víry. V souvislosti s panovnickými nařízeními byla přijímána zejména během let 1725 až 1727 rozličná protižidovská opatření, včetně toho nejzásadnějšího tzv. Translokačního reskriptu. Jeho podstata spočívala v souboru nařízení určujících, jakým způsobem bude řešeno stávající soužití židovského obyvatelstva s křesťanským. Základním meritem výše uvedeného opatření měla být vizualizace, tedy zachycení podoby židovského osídlení v rámci vybrané lokality a nalezení optimálního řešení, ovšem podle představ zadavatele, například vystěhování, směna domů, zazdění oken, přemístění hlavního vchodu, zbourání a podobně. Potřeba vypracování avizovaných plánů zvýšila nároky na dosavadní činnost i výkonnost některých oblastí státní administrativy. Od nejvyšších zemských úřadů přes úřady krajské až po instituce vrchnostenské a městské správy. Translokační reskript byl podle výše zmíněného návrhu vypracován státní správou, podepsán císařem Karlem VI. A zaslán do České dvorské kanceláře, která jej následně rozeslala formou rezoluce nejvyšším zemským úřadům. Místodržitelství a tribunál jako stěžejní orgány státní moci měli ve svých povinnostech informovat o tomto nařízení nižší složky státní správy a samosprávy a očekávat jeho naplnění. Zároveň dvorská kancelář zaslala zmíněnou rezoluci též konzistoři Olomouckého biskupství, což později učinil také tribunál. Konzistoř v čele s olomouckým biskupem a tajným císařským komořím kardinálem Wolfgangem Hannibalem ze Schrattenbachu, významným církevním diplomatem a nositelem hierarchické moci na Moravě, oslovila církevní římskokatolickou správu, aby jí předložila plánky místní situace, případně návrhy řešení, jak nejlépe aplikovat obsah translokačního reskriptu v místních podmínkách. Díky avizované činnosti státních, případně zemských úřadů v Čechách i na Moravě se dodnes dochovalo 179 translokačních plánů z let 1727 až 1728. Nejdůležitějším úřadem Českého království byla v daném období Česká dvorská kancelář, do jejíhož čela byl jmenován nejvyšší kancléř František Ferdinand Kinský, císařský diplomat a politik, zakladatel chlumecké větve šlechtického rodu Kinských v českých zemích. Bez jeho kontrasignace nevstoupilo v platnost žádné nařízení týkající se českých zemí.
Česká dvorská kancelář byla nejvyšším orgánem správy a ve své podstatě nejvyšší soudní instancí zemí České koruny. Do její kompetence spadaly všechny záležitosti, které přicházely z českých zemí. Naopak z její kanceláře byly rozesílány písemnosti adresované do kanceláří jednotlivých zemských úřadů. V Čechách na místodržitelství v Praze, na Moravě Moravskému královskému tribunálu v Brně a do Slezska vrchnímu úřadu ve Vratislavi. České místodržitelství v čele s nejvyšším purkrabím a prezidentem apelačního soudu Janem Josefem Zvrtpy vyřizovalo nejdůležitější záležitosti veřejné správy a mělo k tomu vymezeny i rozsáhlé kompetence. Přestože bylo místodržitelství kompetenčně závislé na rozhodnutích dvorské kanceláře, jeho správní vliv byl ve skutečnosti značný. Disponovalo výkonnou mocí a také dvorské úřady a panovník často přihlíželi k jeho dobrozdáním a návrhům, pakliže se jednalo výlučně o českých záležitostech. Na Moravě měl podobnou pozici a příslušné pravomoci Moravský královský tribunál v Brně v čele s moravským zemským hejtmanem a císařským tajným radou Maximiliánem Oldřichem z Kounic-Rýdbergu. Zcela výjimečnou postavou, mající přátelský vztah k císaři Karlovi VI. A stojící mimo státní správu, ale mající vliv na realizaci části moravských translokačních plánů, byl olomoucký biskup a tajný císařský komoří kardinál Wolfgang Hannibal ze Schrattenbachu. Z hlediska urbanistického členění je možné plánový soubor rozdělit na dva sídelní geografické útvary, které mají celou řadu shodných charakteristických znaků, nicméně v několika podstatných rysech se přesto rozcházejí, a sice na města a vesnice. Celkem máme k dispozici 53 vyobrazení měst a 87 vyobrazení vesnic. K tomu je třeba podotknout, že dominantní množství vyobrazených měst se týká moravského území, zatímco většina vyobrazení vesnic pochází ze sousedních Čech, což souvisí bezprostředně s odlišným historickým vývojem židovského osídlení v Čechách a na Moravě. Původní záměr jednoduše a víceméně výčtově popsat danou situaci byl v průběhu realizace doplněn v řadě lokalit o kartografická zobrazení, která vizualizací nejen doplnila samotný popis, ale často ho podpořila novými zásadními informacemi. Proto se také na plánech neobjevují pouze židovské objekty, ale řada dalších stavebních i architektonických prvků, například církevní objekty, hospodářské budovy i civilní objekty, prvky krajinné kompozice. Plány tak dodnes sehrávají výraznou roli v naší představě o tom, jak asi vypadal obraz kulturní krajiny v 18. století. Vedle přirozeného začlenění do krajiny se mnohdy setkáváme se snahou o projektování velmi propracovaných urbanistických komplexů s přímým i nepřímým napojením na sídlo panství.